Ani přes veškerou naši snahu jsme se nedohodli na vysílacích podmínkách s poskytovatelem služeb O2. Můžete tak přijít o své oblíbené pořady, jako jsou například seriály Slunečná nebo Zoo. Bát se ale nemusíte. Způsobů, jak dále přijímat naše vysílání, je celá řada. Nalaďte si TV Prima v rámci pozemní sítě, na IPTV nebo u dalších operátorů. Více najdete na iprima.cz/ jak naladit nebo volejte infolinku 490 522 533.